vás všechny vítal z dalšího dílu Vaření s Pepou. Dneska si vám děláme přírodní řízek a americké brambory. Jdeme na to. Nejprve se nakrájíme kuřecí prso. Podravku. Tak, teď opepříme. Tak, a spojil jsem tam česnek sušený. Tak, teď si tam nasypeme grilovací s bylinkami koření. Teď si tam dáme moje grilovací ďábelské koření, moje oblíbené. Já mám rád pálivý, tak to je, to byl můj nápad. Si ho tam přidám. Teď to promícháme. Tak, teď si nakrájeme. Tak, už máme nakrájené ty brambory a okořeníme a dáme do mikrovlnky. Tak, nasypala se tam podravku. Nasypala se tam česnek sušený. Zkrátka podobně, jak jsme kořenili maso. Jo, a teď ho přepeříme. Tak, dáme tam teďka sladkou metou papriku. Tak, dáme tam koření americké brambory. Tak, a toho taky promícháme. Na 20 minut. Mezitím se můžeme vrhnout na maso. Tak, teď jsme si rozpálili olej. Tak, řízky se nám mezitím smaží a brambory se nám mezitím ohřívají. Tak, poslední je hotovej. Souváme na tady. Tak už to mám tady na talíři a dá se to jíst. Ano, dá, mám rád řízky. Když doufám, že se vám tenhle díl líbil, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, co budete chtít další a v dalším díle. Dozvěděl si to čtu a něčím mě zase překvapíte, že jo. Tak si mějte hezky a u dalšího dílu zase čus!